Zdravím vás, vítám vás u videa, ve kterém si řekneme o peči 3.2, který právě v sobotu 30.6. byl uvedený na live servery. Tenhle ten peč 3.2 opět dodržel termín, ten deadline, což, jak víte, je u CIG docela výjimečnost. Málo kdy se stane, že se dodrží nějaký limity. Hold je to nová revoluční hra, takže dá se to pochopit, protože tam narážejí na nové problémy, které potřebují nové řešení nebo se musí vymyslet, jak na to. Máme krásný roadmap, 3.1 už byla, teďka máme 3.2. Krásně nám to čtvrtletně vychází. Testovací skupina Evocates už to měli nějakých 14 dní, 3 týdny, tuším předem. Takže tam už, jak víte, i něco uniklo, co se chystá, a teďka ke konci vlastně minulého týdne už to mohli si zahrát všichni, kdo měli nějaký účet a nějakýkoliv balíček, tak si mohli ten patch 3.2 na PTUčku zahrát. Já jsem velice spokojený, že vychází tyhle ty čtvrtletní kvartály, že dodržují ty deadliney, a sice samozřejmě něco se muselo třeba přesunout na další patch, ale jako ten balíček de facto z 95% je splněný a jinak to jakoby šlape celkem v pohodě. Samozřejmě občas to může padat, něco tam určitě není 100% dodělaný, ale jako celek to šlape v rámci možností docela dobře. Tak, podíváme se jenom, co to v peči 3.2 je. Tady máme první kategorii, vlastně nový armory. Ty si můžete prohlídnout na stanici, jak na Grinhexu, tak na portu Olisar. Jsou to nový docela pěkný brnění, je to jenom taková de facto jakoby kosmetika. Některé ty brnění byly vlastně předělaný nebo reworknutý. Co je nejzajímavější, je kategorie gameplay, kde máme toho relativně dost a je tam toho daleko víc, než tady vidíte na těch kategoriích. Máme tady vlastně vylepšený nějaký ten had, a to zaměřování při Quantum Travelu, čili při tom cestování mezi měsícema a základnama, co je pro mě velká změna, ani není ani tak to grafický rozhraní, ale spíš mi to chvilku trvalo, než se pochopil, jak to vlastně funguje. Tímhle děkuju komunitě, že mi pomohli trošičku ze začátku se v tom zorientovat. Jde o to, hlavní rozdíl je, jak víte, tak jste okolo těch měsíců lítali de facto po přímkách mezi takovýma bodama v prostoru, většinou jich bylo, já nevím, 4 nebo 6 nebo 8, tak nějak. A když jste letěli pak k základně z toho bodu, tak to trvalo velice dlouho. Teďka ten Quantum Travel je udělaný tak, že vy letíte tou lodí a doletíte si hezky až 60 km před nějakou základnu a obkroužíte plynule ten měsíc, takže se ta doba, po kterou letíte na nějaké místo na té planetě, velice, velice zkrátila, protože už letíte pouhých 60 km k té základně a tuším, že někde na 50 km vstupujete do atmosféry, takže je tam ten efekt toho zahřívání té vaší lodě. Tak, půjdeme dál. Byla vylepšená ekonomika, party systém, samozřejmě mining, Quantum Linking, což je, že si dáte dohromady tu grupu nějakých těch hráčů, který máte v kontaktech. Už se to děje v Mobiglasu, už to není přes klávesu F11, máte to normálně v Mobiglasu, takovou ikonku jakoby party systému. Tak tam se vlastně spojíte a pak můžete po kalibraci skákat společně, velká grupa vlastně v tomto Quantum Driveu. Dále tady máme zase vylepšený item systém a ovládání lodě, zase to trošku zlepšilo, jsou tady nové věci. Pak tady máme dvě takové kategorie, kde máte lidmi řízený turenty na lodích, tam je taky nějaký pokrok, pak máte předělaný a nový kiosky, nový interface a jinou grafiku a tak dále, takže to bylo zase vylepšeno. No a pak nějaké to vylepšení toho Mobiglasu a vylepšení nějakého toho jádra systémového. Díky tomu teďka už, aspoň u mě teda, trošku se zvedly jakoby FPSka.
Ne o moc, ale je to rozhodně plynulejší, bez většího cukání, jako to dřív bylo. Třeba na portu Olisar jsem furt pod nějakýma 20 fps, ale pokud se dostanu už někam ven, nebo lítám někde nad těma měsícema, tak už ty fps se stabilně drží mezi 20 a 30 na ultra detaily. Ty detaily nemají ani na to takový vliv, ale spíš jenom prostě, že se optimalizoval už nějaký ty systémy, ty hry, že už umožňuje to dosáhnout vyšších fps. Samozřejmě není to nějaký extra pokrok, ale už je to opravdu znát. Tak, byla vylepšená umělá inteligence, máme tam nějaký lepší ty penduláky a jakoby chování umělé inteligence těch protivníků v těch lodích. To bylo vylepšené, pak tady máme 7 vlastně lodí a jejich variant, které byly předělané. 3 tady máme Avengery předělaný rework, ta loď je větší, má zavazadlový prostor, když je tam ta nějaká verze, má postel lepší a je to celý vlastně hodně líp přepracovaný. Dost mi to připomíná raketoplán a ty destičky protitermální ochrany. Je to až trošku do nebe volající, že je to podobný, že tam máte i takový nápis, takový bílý číslička. Dost mi to připomíná raketoplány americký. Ten design je opravdu hodně podobný i tu náběžnou hranu, která se nejvíc zahřívá. Tady vlastně označili jakoby černýma těma protiteplotníma destičkama. No, pak tady máme 600, tu jsme si prolezli. Envil Hurricane, což je dvoumístná loď. Jeden člověk sedí v té střílně, druhý je pilot a je to rychlej stíhač s obrovskou palebnou sílu a hlavně tady s tím otočným turentem, na kterým jsou 4 zbraně, který si můžete namodifikovat podle sebe. Pak Aegis Eclipse, což je stealth bomber, bombardér, abych to řekl česky, který má ty stealth technologie, je to jednomístná loď. A nějaký to demíčko nebo to video už jste mohli vidět. Vendul Blade, což je vlastně vendulský vlastně fighter neboli bojovník. A to je zase taková divočina. Je to úplně exotický, vypadá to jinak, zní to jinak, má to jiný hady. Je to docela pěkná exotická lodička. Jinak, abych upřesnil, na těch lodích dělá zhruba 15 až 20 lidí. Takže vlastně oni tyhle ty lodě dělali v takovémhle malém počtu 3 měsíce. To je, myslím, docela slušný výkon. Tohle to není jednoduchá záležitost, i když už to mají dost slušně zautomatizovaný, tak věnuje se tomu malá část vývojového týmu. Tak, zbraně, tady máme nějaký nový, jak pro pozemní boj, pro FPS, tak tady nám přibyl nějaký ten další kanón pro lodě. Ty detaily, to si můžete naštudovat. No a pak máme tady nějakou tu optimalizaci, jak už jsem o tom taky mluvil, a který nám trošku vylepšil tu plynulost té hry. Samozřejmě občas vám to může padat, občas tam máte nějaký ty seky, ale jakoby celkově to je docela slušný. Nečekejte v těle těch pečích, i když je to live serve, nečekejte na prostou dokonalost, je to prostě vývojová jedna fáze, než bude další fáze, jako je 3.3. Celková optimalizace hry proběhne, až budou všechny základní věci, které si vývojáři představují, že by tam měly být, až budou vyvinutý, tak se to celá hra plně zoptimalizuje. Nemá cenu optimalizovat a odstraňovat bugy na něco, co není kritický pro tu hru a může se to bez té opravy, bez problému to může fungovat. Takže samozřejmě jsou tam nějaké chyby, ale myslím si, že teďka, když už mají poslední 2-3 roky ten tým přes 400 lidí, teďka už se blížíme k 500 a máme těch 5 studií po celém světě, máme pravidelné updaty a dodržujou deadliny, tak myslím, že teďka už je to na dobré cestě. Samozřejmě, kdybychom měli ze začátku těch 500 lidí, tak už bychom teďka hráli asi Squadron 42 a PUčko by bylo už možná taky za rohem. Bohužel ten vývoj je takovej, že prostě začali od nuly, takže trvalo nějakou dobu, než dali dohromady počet lidí, schopných lidí a otevřeli další studia, kde můžou vytvářet vlastně a pracovat na těchto dvou hrách, což je Squadron 42 a Star Citizen.
to je dobrý upozornit pro nový lidi, kteří toto neznají, tuhletu hru, že jsou to dvě hry vyvíjený od nuly, bez jakýhokoliv. Pokud vám někdo tvrdí, že se hra vyvíjí od roku 2010, 2011, 2012, není to pravda. Ta hra se začala vyvíjet v roce 2013 a to tak, že začali schánět lidi, začali zařizovat studie a tak dále. Na konci prvního roku tuším měli asi 50 lidí teprv a začali to nějakým stylem vyvíjet. Takže pokud vám někdo tvrdí, že hra se vyvíjí 6, 7, 8 let, je to prosím vás blbost. Nevěřte tomu, jsou to plky lidí, kteří o této hře mají jenom povrchní informace a neznají, jak se to vyvíjelo od začátku a neznají ty podrobnosti, které my máme naštudované od začátku, protože to podrobně už několik let sledujeme. Tak, to byl patch 3.2. Samozřejmě toto jsou základní kategorie, které mají ještě menší podkategorie, které uvidíte při tom gameplayi. Máte vždycky nějaký ten balíček, nějakou tu loď, můžete obchodovat, bojovat, dělat mise, jsou tady nový typy misí, některé systémy se trošku změnily, vykompenzovaly, je toho zase trošku víc, než je tady ten základní popisek a samozřejmě není ta hra, ta persistentní část není jenom tohleto, to, co tady vidíte. Největší část lidí pracuje na Squadron 42, ze který nám neukazují skoro nic kvůli tomu, aby se neprozradil děj, lokace, mechaniky a tak dále. Takže de facto 50% Star Citizenu, ta Squadron 42, není vůbec odhalená a málo nám toho relativně ukazují kvůli tomu, aby nebyly spoilery, abyste si pak užili ten single playerový zážitek. To je důležité docela říci. Takže to je patch 3.2. Já vám přeju, pěkně si zahrajte, objevujte, sdílejte s komunitou informace na Discordu, po případě i pod video mi můžete dát nějaké dotazy, co budu vědět, budu schopný odpovědět, to zodpovím. Takže to je patch 3.2. Už je na live serverech, termíny se dodržely. No a já se budu těšit zase u dalšího videa. Naschle.